že nebude konečně jsme vyhráli za 3 body, je to velká úleva. No určitě, ale hlavně ještě proti Litvínovi, který byl vlastně okolo v nás tabulce, když jsme už potřebovali. Oni víceméně celý zápas příliš nestříleli, vlastně moc škody nám tím nenadělali, přestřelili 2 góly a vlastně ve chvíli, kdy jsme byli jakoby, že na výši, co se stalo? No my jsme zase začali hrát tu svoji typickou třetí třetinu, což je špatně a musím se na to zaměřit do příštích zápasů, protože takhle jsme ztratili už hodně bodů. Vlastně v neděli s Brnem to zřejmě nebude vůbec takhle lehké. Myslíš si, že bychom v neděli měli hrát jinak nebo stejně? My musíme hlavně makat a bojovat a padat do střel a jenom bojovností to prostě urvem. Teď prostě nebudeme hrát krásný hokej, ale ubojovaný a musíme jít tím se odrazit a jít nahoru. S jakým výsledkem jsme byli spokojeni v neděli? Opět za 3 body? No klidně 1-0, hlavně ti to 3 body. Jak moc byl Litvínov těžký soupeř? Tak každý soupeř je silný a dneska obzvlášť. My jsme věděli, o co se hraje a tím ten zápas byl víc speciální a my jsme si uvědomovali, jak je to důležitý zápas a samozřejmě víme, že asi ten zápas pro okolí diváka nebyl moc hezký, ale ty 3 body jsou pro nás důležitý. Myslíš, že 3 body nás nakopnou do zápasu v neděli s Brnem? Tak já doufám, že nás to trošičku posune. Tom se vyvědomí a samozřejmě víme, že v neděli zase ten zápas začíná 0-0 a my to prostě musíme zase odbojovat a každý bod nás bude posílat trošku do jiných bodů.